Národní galerie slaví 220. výročí. Při této příležitosti přicestoval na pozvání Národní galerie do Prahy světoznámý čínský umělec a architekt Ai Weiwei. Ten zde osobně uvedl své dílo Zvěrokruh. Den před vernisáží ve čtvrtek 4. února zahalil umělec své dílo do termofolie, jakou se přikrývají prochlazení uprchlíci zachránění z moře na své cestě do Evropy. Na tiskové konferenci o den později vysvětlil novinářům u svých zahalených bronzových plastik, že tím chtěl vyjádřit znepokojení nad migrační krizí. My máme velmi těsný program, takže se jaksi na vaše otázky v tomto okamžiku teda nedostane. Nicméně teda bych se rád zeptal, jakým způsobem Ai Weiwei okomentoval tady tu jaksi řadu a především tu inscenaci tady s těmi zlatými kryty. Návštěva čínského umělce v Praze má také za cíl ukázat jinou stranu Číny, nežli tu, kterou nám představují někteří politici a současná hlava státu. Ai Weiwei je známý nejen svými uměleckými a architektonickými díly. Je i lidskoprávním aktivistou a za své postoje je ve své zemi pronásledován. Za kritiku současného režimu kvůli porušování lidských práv strávil bez soudu 3 měsíce ve vězení. Po propuštění byl donucen zaplatit vysokou pokutu za smyšlené daňové podvody. Ani v době, kdy byl v domácím vězení a byl mu zabaven cestovní pas, však zájem prestižních světových galerií o jeho díla neupadl. 12 bronzových zvířecích hlav čínského zvěrokruhu v nadživotní velikosti bude před budovou galerie Veletržního paláce vystaveno až do konce srpna. Hlavy jsou kopiemi původních plastik, které zničila zahraniční vojska v zahradě Dokonalého jasu poblíž Pekingu během opiových válek v roce 1860. Na tiskové konferenci v pátek 5. února seznámil ředitel Národní galerie Jiří Fajt přítomné novináře se záměrem vzniku nového Ai Weiweiova díla přímo pro Národní galerii. To bude v roce 2017 vystaveno v prostorách Veletržního paláce v místě, kde se nyní nachází Muchova epopej.